Dobrý den, jmenuji se Otakar Nový a jsem hlavním vedoucím tohoto oddělení laboratoře spadající pod Esculab. Pojďte za mnou, já vám to tu ukážu. Tak, zde máme oddělení imunologie, ještě se tam půjdeme podívat. Zde třeba máme oddělení alergologie, zde je oddělení biologie, skladiště. Zde přijímáme vzorky, tady máme sesternu, dobré ráno. A tady je moje království. Tak pojďme dál. Zde je tkáňový automat, hnedka vedle je zalívací linka. A tady máme naši chloubu, nejnovější automat barvící od firmy Sakura. Toho si velmi ceníme. Pojďte vedle, naše laborantky tady krájí. Dobrý den, děvčata. Jak vám to jde? Ahoj, Jani. Ahoj. Jak se máš? Dobrý. Co děláš? Můžeš hádat. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. No, tak abych byla upřímná, tak já Otakara moc nemusím. Myslím, že si úplně nerozumíme. Asi občas nechápu jeho chování ke mně. Když to mám říct, tak já mám přítele a on to netoleruje, on snaží, běhá za mnou, občas mě obtěžuje a není to moc příjemný. Ale jako kolegu ho beru, je to asi dobrý doktor, to asi jo. Myslíte si o sobě, že jste dobrý vedoucí? Tak vedoucí, to je celkem silný slovo. My si tady nemoc nepotrpíme na vedoucího a podřízeného. My jsme spíš taková jako jedna velká rodina, semknutý kolektiv a proto to vlastně tak jako funguje. A máte tady svého oblíbence? Oblíbenec. To je těžko říct. Kdybych měl někoho vypíchnout, tak asi nejspíš Janička. Jo, Janička, to je velmi šikovná. Troufám si říct, že je i nejlepší na celém oddělení. No, kdybyste jenom tušili, co on tady dělá, tak. O čem to mluvíte? Nezlobte se, to už je takový. O tomhle já nechci mluvit. To jsem vůbec neměla říct, já se omlouvám. Ne, ale začal jste o tom mluvit. Tak. Ne, takovýhle věci prostě nepatří na kameru, to já vám na to nebudu odpovídat. Dobrý den, já vás poprosím o jedno. Jaký jsme kolektiv? Skvělý. Víte, my jsme tady taková jedna velká rodina. Myslím si, že to je základ toho úspěchu. My se tady nehrajeme na šéfa a podřízenýho, to jako vůbec. Ale právě to, že jsme ta jedna velká rodina, tak to z nás dělá ten super tým. Kdy jsem tady začínal? To je tak zhruba před 7 lety. Jo, to byly časy. No, to jsem začínal jako praktikant. Tam, kde jsem teď, tak to mě vážně těší. To opravdu jo. Víte, už když jsem byl malej, tak jsem stoužil se ochomejtal kolem nemocnice a hrozně mě bavily tady tyhle ty práce sterilní a tak. No tak pan doktor Otakar je člověk samozřejmě na správném místě. Já si ho moc vážím nejen lidsky, ale i profesně. Je to velký profesionál, vůbec nebere si věci osobně, přistupuje ke všem jakoby profesionálně. Hlavně, co na něm mám hodně rád, všichni jsme samozřejmě chybující, ale pan doktor se vlastně nikdy nezlobí, i když někdo udělá nějakou chybu. A to je pro mě, to je vlastně taková třešnička na dortu. To je něco, co ne každý člověk má a on teda v tomto jako vyniká. To je opravdu miláček, pan doktor Otakar, miláček. Já nechci slyšet tvoje odmluvy, já chci slyšet, jak se
No, jako pro mě pan doktor nejen, že si ho velmi vážím a mám ho rád, tak já vím, že jsem říkal samozřejmě, že všichni jsme nějakým způsobem chybující a pan doktor to chápe, ale kuličky vánoční. Ale myslím si, že zrovna pan doktor Otakar, vlastně on sám chyby nedělá. Tak, teď se nacházíme na oddělení imunologie. Třeba například tenhle přístroj zkoumá alergeny různých pacientů. Prosím vás, hlavně se ničeho nedotýkejte, protože je to tu hrozně citlivý a hlavně hrozně moc Děvčata. Netočte to, vypněte to. A to je teda pro mě opravdu zajímavá věc. To je jeden z mála a za toho mám moc rád taky. No. Tak, je 6 hodin večer a to znamená, že nám takzvaně padla. Většina doktorů už je dávno doma. Mně zbývá ještě projít laboratoře a zkontrolovat, zda jsou všechny přístroje vypnuty a zda je všechno nachystané na zítřek. Většinou tak odcházím kolem 7-8 hodiny večerní. No, co už. Nenadarmo jsem získal ocenění za nejlepšího doktora Jihomoravského kraje. Tak, to byl můj den v Eskulabu. Já se s vámi loučím, mějte se a nashledanou. Tak a nezapomeneme klapku nakonec. Sedeme si to ještě jednou, poprosím. Vypli z kameru. Takže budeme zálohovat data, máme hodinu na vyklizení prostoru. Kde je runner? Co za runner, kde je runner? Runner, potřebuji runnera! Jiro, prosím tě, při tom dalším jetí šlo by to udělat víc stabilní. Jiro, prosím tě, v klidu, tu stabilizaci doděláme v postprodukci. Jste tady nová, že? Říkal, klidně se dáme ještě jedno, jestli chceš. No, ty už končí? No, dneska už máme točeno, ne? Kde je skript? Skript! Poprosím poznámku, že stabilizace bude doděna v postprodukci. Já už jdu, ale dneska jsem se tě fakt bála. Jste taká píka, že by se to mohla líbit, ty vole. Tak se měj a ať se daří. Ahoj. Kdy to jde do vysílání? Ty jsi tu kameru nevypl?